Tak za kolik? Chceš Coca-Colu, Dej si kolu. Radím si hezky, tam něco je, ale kola bude dobrá. Kolu nedaj, kolu to chce kolu. Tak co, si dojmy. Hele, 20 kiláků, krásný, asi jsem to přepálil. Na 24., 3., 5., nevím, mě přepěhala Klára, tak jsem byl úplně v prdeli, nebo já jsem byl v prdeli předtím. Pak jsem se rozběhl a od 35. nechci říct křeš, to by byla výmluva, ale mám úplně zatvrdlý, strašně celý stehno. Přední, zadní, na pravý noze, to bylo strašně, to bylo hrozný, tyjo. To bylo tak, a těžký maraton, já se mám. Ne, kolik by dva? Má 3.12 a já 3.2. 3.2, ty krávo.